Ahoj všichni, já jsem Karolína a dneska se společně podíváme na spotřebovanou kosmetiku. Já se vždycky snažím naplnit tuhle krabici a když je plná, tak je právě čas na nový video nebo na nový článek. Takže se spolu dneska podíváme na to, jakou kosmetiku jsem používala a začnu rovnou tělovkou. Z tělový kosmetiky tady mám dneska rovnou tři kousky. Začnu značkou Rituals a jejich limitkou, která už je podle mě tak 2 roky stará. Já jsem si tenhle tělový krém pořizovala po jedné lekci jogy, kde vlastně to používala lektorka, potom na závěr na takovou kratoučkou masáž. Bylo to moc příjemné. A ta vůně limitky mě tenkrát hodně zaujala. Já jsem si tehdy pořizovala právě 2 tělový krémy a potom ještě vůni. Vonilo to úplně nádherně, tak jako netradičně. A musím říct, že ten tělový krém byl hodně příjemný, protože vůbec nelepil a krásně hydratoval. Jako další tady mám hydratační balzám od značky Aven. Tenhle balzám používala spíš moje mamka, já jsem ho použila sem tam, když jsem byla právě u našich na víkend, ale říkala jsem si, že bych vám ho tady mohla ukázat, protože ten balzám mě hodně zaujal, krásně voněl, měl takovou hodně příjemnou, lehkou texturu, ale přesto teda tu pokožku krásně vyživil. Z tělový kosmetiky tady potom mám ještě Be Oil gel pro suchou kůži, což je vlastně něco podobného, jako je ten jejich olej, akorát, že tohle je vlastně určený pro hodně suchou pokožku. Musím říct, že mě teda tenhle gel tolik nezaujal, já jsem ho používala vlastně na celé tělo, vždycky, když jsem se umyla, přišlo mi, že je hodně hutnej, takže třeba pro někoho, kdo tu pokožku má hodně suchou, to bude fajn. Ale i přesto, že já tu pokožku mám teda suchou poměrně dost, tak si myslím, že tohle na mě bylo hodně těžký. Na té pleti to dlouho zůstávalo, což je třeba efekt, který já u těch tělových produktů ráda nemám. Já mám ráda, když se vykoupu, namažu a můžu rovnou do pyžama. Nemám ráda, když musím dlouho čekat, než se ten krém nebo právě konkrétně tenhle gel vstřebal. Takže za mě tenhle gel asi ne, řekla bych, že je spíš lepší ten jejich olej. Jako další tady mám masky na obličej. Mám tady 2 od značky Garnier. První je maska, kde vlastně máte vodičku a plátínko a vy si to vlastně musíte namixovat sami. Je to konkrétně teda maska s vitamínem C. Musím říct, že tahle byla hodně příjemná. Já mám ráda i tu předchozí variantu právě s tou kyselinou hyaluronovou a obecně Garnier teda ty masky umí úplně skvělý. A potom, co jsem zkoušela úplně poprvé, tak byly vlastně polštářky pod oči, které se mají nechávat 15 minut. Je to teda konkrétně s kyselinou hyaluronovou a s pomerančovým džusem. Úplně mi teda nepřijde, že by tyhle polštářky dělaly nějaký zázračný efekt, ale byly příjemný, takže jednou za čas na osvěžení očního okolí, proč ne? Co pro mě bylo velkou novinkou, tak jsou masky od značky Skin 79. Já tady mám konkrétně teda masku s myškou, ale oni mají těch zvířecích vzorů víc. Takže si potom můžete vybrat masku podle typu pleti nebo podle toho, co právě s tou pletí chcete dělat. Musím říct, že ty masky byly příjemné, vypadaly hezky a bylo to takový příjemný ozvláštní. Maskama pokračuju, tentokrát se spolu mrkneme na přírodní kosmetiku Nobili Styria, což je teda kosmetika, kterou používám moc ráda. Mám tady regenerační masku, která je určená jako péče při rozšířených žilkách, což teda já osobně mám. A potom tady mám ještě lipovou detoxikační masku. Obě ty masky byly úplně skvělý. Úplně jsem teda nezaznamenala u té regenerační masky, že by mi ty rozšířené žilky mizely, ale tam je to samozřejmě taková dlouhodobá záležitost, takže to neuvidíte na poprvý, na podruhý. Ani jsem to teda neviděla po spotřebování celého balení. Ta detoxikační maska nádherně voněla, obsahuje lípu, byla taková jemně zbarvená, na té pleti je zase hodně příjemná, takže tohle jsou za mě masky, které určitě můžu doporučit, určitě bych si je koupila znovu. Ze stejné řady, jako byla ta regenerační maska, tady mám ještě regenerační krém, právě taky pro ty rozšířené žilky, ten byl taky hodně příjemný, používala jsem ho ráno i večer. A potom tady mám ještě projasňující krém, ten byl taky příjemný, ale musím říct, že mě teda víc vyhovoval tou texturou i právě třeba tou vůní nebo tím, jak zanechával tu pokožku vlastně jemnou hydratovanou ten regenerační krém, který se mi zdál o trošičku hutnější. Nicméně oba dva ty krémy byly úplně skvělý, takže se k ním ráda za čas vrátím. Co bych řekla, že byl takovej průměr, co se teda týká taky ty přírodní kosmetiky, tak jsou krémy značky Garnier Bio, což je vlastně řada, která je taky přírodní, obsahuje vlastně arganový olej. Já tady mám konkrétně produkty, které jsou teda určený pro suchou pleť. To mám tady krém na obličej
a potom multifunkční krém na obličej, tělo i ruce. Musím říct, že teda nebyly vůbec špatný, je skvělý, že se dá už něco takového sehnat v drogerii, ale pokud bych to měla srovnat právě s těma krémama nebo maskama od značky Nobilis Stylia, tak určitě Nobilis je lepší. Pokud scháníte přírodní krém na ruce, který bude stát pár korun a seženete ho v drogerii, tak si myslím, že Garnier Bio teda špatný není. Co se potom týká toho krému na obličej, tak tam, jak jsem říkala, tak jsou lepší ty krémy od Nobilis. Krémy na obličej tady mám potom ještě dva, to jsou za mě svatý grály. Jako první moje klasika, kterou už jste u mě viděli spoustukrát, krém od značky Clinique Moisture Sriracha, což je vlastně krém s takovou gelovou texturou, úplně skvělý na léto, na jaro, když chcete něco lehkého, ale přitom hodně hydratačního. Tenhle krém si kupuju pořád dokola, mám ho moc ráda. A co je pro mě velkou novinkou, velkým oblíbencem, tak je krém na obličej od značky Rexalane. Je to konkrétně z řady Derma, což je řada, která je určená pro citlivou pleť, kterou teda já mám. Musím říct, že tenhle krém jsem si teda neoblíbila úplně na první použití, musela jsem si na něj chvilinku zvykat, ale potom, co jsem si zvykla, tak jsem si ho úplně zamilovala. Já jsem totiž na začátku měla pocit, že té hydratace nedodává tolik, ale myslím si, že to právě bylo tím, že jsem byla zvyklá na jiný produkty. Teď před pár dny jsem ho spotřebovala a určitě si pořídím další balení, protože takhle krásnou hebkou pleť jsem neměla nikdy po žádném krému. Je to vlastně podobný pocit, jako když jdete od kosmetičky z nějakého ošetření, kdy vlastně ona té pleti dodá větší dávku hydratace, než jste schopný vy doma. A musím říct, že ten krém i právě sérum nebo oční krém z té řady je úplně skvělý. Pokud by vás to zajímalo, tak já jsem se o tom rozepsala před pár dny na blogu, takže vám určitě ten odkaz hodím dolů. Myslím si, že tahle řada určitě stojí za povšimnutí. Pečující kosmetikou pokračuju. Na odličování jsem používala dvoufázovou odličovací emulzi pro všechny typy pleti od značky Rior. Mám tady teda obrovský 300 ml balení, takže mi vydrželo poměrně dlouhou dobu. Je to skvělý buď třeba na odličení očního make-upu nebo třeba těch tekutých matných chrtěnek. Tahle emulze odličuje skvěle. Musím říct, že ji mám ráda vedle třeba dvoufázových odličovačů od značky Yves Rocher nebo Sephory. Myslím si, že tahle dvoufázovka je od Rioru hodně povedená a že ji spousta lidí taky zná, protože opravdu to líčení odstraní skvěle. A potom teda ještě používám další krok, protože mi přijde, že po téhle dvoufázové emulzi, jak je olejová, tak vlastně na té pleti zůstane taková jemná vrstvička. Takže já potom tu pleť ještě dočišťuju nějakou emulzí nebo nějakou pěnou a potom ještě pleťovou vodou, ale musím říct, že na to stažení make-upu je tahle emulze skvělá. Další produkt, který tady mám, mi doma nikdy nechybí, už jsem si ho koupila znovu ho používám, je to Jarišova voda, o který taky mluvím spoustukrát, protože mi přijde, že to je fajn produkt za pár korun. Koupíte ho v lékárně a s tou pletí umí divy, krásně sklidňuje, je určený právě i pro hodně citlivou pleť nebo pro ty z vás, kdo máte exémy nebo pleť suchou. Tentokrát už jsem si teda koupila Jarišovu vodu bez parabenů, tohle je ještě lahvička, která ty parabeny obsahuje. Pokud si v lékárně o Jarišovu vodu budete říkat, tak se zeptejte, jestli mají právě variantu bez parabenů. Za mě je tohle skvělá alternativa buď pleťový vodě anebo k toniku. Co by se částečně dalo zařadit do dekorativní kosmetiky, tak je Fix Plus od značky MAC. Opět produkt, který tady ukazuju skoro v každém videu, kde se bavím o pleťový kosmetice, protože mi přijde, že tohle je skvělý nejenom na osvěžení nebo fixaci make-upu, ale taky na hydrataci. Je to hodně příjemný, krásně potom drží make-up. Tohle je teda varianta, která obsahuje růži, takže to po těch růžích i krásně voní. A za mě je tohle, co se týká make-upové rutiny, úplně must have. Potom tady mám spoustu odličovacích tamponků. Mám tady tamponky z Lidlu, potom tamponky z Penny a tamponky, které jsem koupila v DMku. Ani v jedněch jsem teda neviděla velký rozdíl, takže za mě jsou tyhle fajn, jsou ze 100% bavlny, takže na té pleti jsou příjemný. Já jsem teďka dostala tamponky, které jsou vlastně větší. Úplně mi teda nepřijde, že by ta spotřeba těch tamponků byla menší, ale uvidíme potom z dlouhodobějšího hlediska. Zatím si teda myslím, že tyhle klasické menší tamponky jsou lepší. Jako další tady mám dva produkty do vany. Prvním byl takový jako perníček z limitovaný vánoční edice. Já jsem si to kupovala na začátku letošního roku v Německu. Je to značka Dresder Essence. Musím říct, že tahle koupelová šumivá bomba nebo tableta, spíš tableta bych řekla, vůbec dobrá nebyla, určitě bych ji nedoporučila.
Co bych ale doporučila moc, tak je šumivá bomba do koupele od značky Sephora. Já jsem měla levandulový pole a takhle nádhernou, čistou, přírodní vůni levandule jsem dlouho necítila. Krásně to vlastně provonilo celou koupelnu, takže a za mě tohle určitě jo, stojí to nějakých 50 korun. Jednou za čas na zpestření té koupele, určitě proč ne, myslím si, že je to výborný relax. Jako další tady mám ústní vodu bělící od značky iWhite, která teda má 500 ml, takže je obrovská. Strašně dlouho nám trvalo, než jsme ji spotřebovali, já jsem tam teda žádný ty účinky neviděla a musím říct, že mě tahle ústní voda ani moc nechutnala, takže já bych si ji znovu nepořídila, ale slyšela jsem na ní velkou chválu, takže je to spíš o tom, jestli vám právě chutná nebo ne, ale co se teda týká těch bělících účinků, tak tam jsem ji neviděla, ona je zbarvená vlastně do modra, takže byste to měli zaznamenat na první pohled nebo právě po prvním použití, protože ona vlastně zanechá na těch zubech takovou jemnou vrstvičku právě tím, jak je modrá, tak by ty zuby měly vypadat bělejší, ale já jsem to teda vůbec nezaznamenala. Mám tady i dva kousky na vlasy. Jako první posilující šampon pro muže, to používal Honzík, značka Nobili Style. Já tenhle šampon mu dobrý nepřišel. Ono tím, jak je to přírodní kosmetika, tak moc teda ten šampon nepěnil, takže měl tendenci vlastně si tam toho šamponu dávat poměrně dost. Ani mu nepřišlo, že by ty vlasy byly nějaký posílenější nebo právě hodně čistý, takže tenhle šampon taky ne. Ale co je za mě teda úplně skvělý, tak je hyaluronový sprej od značky Alcina, což je vlastně sprej, který chrání ten vlas před vysušováním, když vlastně používáte nějaký žehličky, nějaký fén, je to vlastně tepelná ochrana. Navíc tenhle sprej napomáhá i rozčesávání, takže se potom ty vlasy krásně rozčesaly, byl hodně příjemný. A určitě, pokud bych teda v koupelně teď neměla dalšího podobného pomocníka, tak bych si ho pořídila znovu. A vrháme se na dekorativní kosmetiku. Začnu houbičkama, protože to tady mám rovnou tři. Dvě tady mám od značky Beauty Blender, ty byly úplně skvělý. Já značku Beauty Blender, co se týká houbiček, používám moc ráda. A nebo právě používám moc ráda houbičky od značky Real Technique, což je vlastně ta druhá houbička, kterou tady mám. Tahle růžová houbička teda primárně není určená na make-up, je určená na pudr, ale já jsem ji používala klasicky na mokro a právě na zapracování make-upu a korektoru. Byla skvělá, žádný velký rozdíl mezi touhle a právě tou určenou na make-up jsem neviděla, takže si myslím, že to v pohodě můžete použít jak teda na make-up, tak na korektor i na pudr. Potom tady mám make-up od značky Artistry. Ten je s kapátkem, byl hodně lehoučký, obsahuje SPF 15, což je právě teďka na jaře nebo v létě oceňuju, že nemusím používat po krému ještě další krok, takže pokud ten make-up má SPF, tak to většinou vítám. Musím říct, že ten make-up špatný nebyl, měl hodně lehký krytí, ale tím, jak byl hodně lehký, tak mi přišlo, že ani tolik nevydrží, takže za mě je tohle make-up, který je třeba lepší pro zralou pleť. Úplně ne teda pro mě, protože já potřebuju, aby ten make-up vydržel celý den, protože mám vlastně to výrazné začervenání a ono potom, když ten make-up začíná vlastně mizet nebo dělá mapičky, tak to nevypadá dobře. Co bylo skvělý, ale co už vyhazuju kvůli tomu, že už to mám doma a dlouhou dobu, ale mám teda doma další balení, takže je to v pohodě, můžu ho používat dál. Tak je pudr od značky Maybelline, je to konkrétně Fit Me, já mám odstín 115 Ivory, ten byl hodně příjemný, krásně tu pleť zmatnil, ale neudělal masku. Po tomhle pudru jsem sahala často i přesto, že mám doma teda kvalitnější pudry z drogerie, si myslím, že to je úplně skvělý kousek. Pak tady mám spoustu produktů na obočí od značky Benefit. Začnu tuškou Precisely My Brow, to mám tady odstín 2,5, já jsem totiž musela přejít z toho odstínu 3 k trošičku světlejším odstínům, momentálně teda používám a dvojku. Tahle tuška je hodně precizní, má vlastně detailní hrot, takže s ní krásně vykreslíte vlastně nejen to obočí, ale i jednotlivý chloupky. Na druhém konci je potom spirálka, takže to i krásně rozmažete. A potom tady mám ještě objemový gely Gimme Brow Plus, odstín vlastně 3, což jsou právě ty odstíny, které jsem používala před časem. Opět objemový gel, který používám pořád dokola, je skvělý, řekla bych, že je úplně ten nejlepší, jaký jsem kdy vyzkoušela. Já na to obočí používám poměrně dost produktů, většinou používám nějaký stín, tušku a potom právě objemový gel, takže tady mám potom ještě jednu paletku právě s těma stínama na obočí, tu už vyhazuju z toho důvodu, že ji mám doma delší dobu, ale jinak je teda úplně skvělá. Jde o paletku na obočí od značky L'Oréal Paris, je to konkrétně Brow Artist Genius Kit, já mám tady odstín Light to Medium. Tyhle sety používám ráda nejenom na sebe, ale třeba i na nevěsty, takže je mám ve svý kosmetický sbírce a teda hned několikrát v několika odstínech a už jsem si právě pořídila i tenhle nejsvětlejší odstín. Co už jsem spotřebovala a co používám moc ráda, tak je hnědá řasenka Total Temptation od Maybelline, ta mi přišla úplně
úplně skvělá, používám ji už po několikátý. Je to za mě jedna z nejlepších řasenek z drogerie. Jedna z nejlepších řasenek z drogerie je za mě i Snapskara, taky od Maybelline. Já mám tady teďka modrý odstín, který dávám pryč, úplně mi teda nepřijde, že bych já ten modrý odstín mohla nosit. Mám radši právě ty hnědý řasenky a protože mám zelený oči, tak mi přijde, že ta modrá řasenka k tomu moc nejde. Řasenku, kterou bych si už znova nepořídila, tak je řasenka od značky Benecos. Vůbec nevím, kde jsem tuhle řasenku koupila, myslím si, že to bylo v Rossmanu. Za mě ty řasy nedělala vůbec hezký, přišlo mi to hodně přirozený, jako bych vlastně ty řasy měla jenom trošičku obarvený. Má teda moc hezký kartáček, ale ten efekt, říkám teda nic moc. Co mi ale přišlo fajn, je linka nebo fixa na oči, oční linky Master Precise od Maybelline, opět teda hnědá varianta. Já co se týká linek, tak pokud ty linky používám, i přesto, že je teda moc nenosím, tak právě sahám po hnědých variantách, protože mi to přijde jemnější, tím, že mám vlastně světlejší vlasy, tak si myslím, že ty hnědý odstíny tam vypadají líp a musím říct, že tahle linka byla skvělá, krásně držela, moc hezky kreslila. I vlastně ten hrot vypadá i teď teda poměrně dobře a není žádný jako rozjetej nebo dvojitej. Co jsem používala hodně, hodně často, tak je oční stín od značky Make Up For Ever. Je to teda monostín, myslím si, že je to odstín 5, ale nejsem si úplně jistá, protože už opravdu to balení vypadá úplně hrozně a moc není čitelný, jaký odstín to je. Byl to nádherný odstín, já teda mám podobnou barvičku i v paletce Sweet Peach od Too Faced, takže jsem si říkala, že už ho vyhodím, protože už i ten vrch vlastně úplně odpadl, už jsem teda na pánvičce a myslím si, že ten stín už teda není v úplný kondici, ale byl skvělý, krásně se s ním vlastně pracovalo. Myslím si, že tohle je ideální odstín právě na takový rychlý denní líčení, když chcete vlastně něco hodit jenom na celý víčko, dát si řasenku a vyrazit. Krásná pigmentace, dělal vlastně to víčko hezky lesklý, jenom říkám, že to balení teda skoro nevydrželo. Myslím si, že to víčko se teda utrhlo poměrně rychle, ale ten samotný stín byl úplně skvělý. Potom tady mám dva kousky Narty, a co mi přišlo úplně k ničemu a co vyhazuju ještě poměrně jako celý nebo nový, tak je transparentní konturovací tuška Narty od značky Sephora. Měla by být teda voděodolná, já jsem tam žádnej ten efekt neviděla. Ani mi to vlastně neprodloužilo výdrž té rtěnky, takže to je za mě takový úplně zbytečný produkt, znova bych potom nesáhla. Já jsem si myslela, že to bude skvělý, že to budu používat pod každou rtěnku, že mi to vlastně hezky ten povrch tu připraví, ale a žádný efekt jsem teda neviděla. Přišlo mi úplně stejný, když jsem tu konturku použila a když ne. A potom, co už vyhazuju, tak je vlastně takovej multifunkční produkt od značky Yves Saint Laurent, je to tvářenka a rtěnka. Tohle byl můj první hodně drahý kousek kosmetický, dostala jsem ho od Honzíka, ale myslím si, že jsem si tam špatně vybrala odstín. Já jsem si teda vybrala odstín 3, což je hodně taková růžová barvička, poměrně teda neutrální, ale já tyhle takový jako růžový nebo Barbie odstíny moc ráda nemám, takže protože už po téhle rtěnce nebo tvářence tolik nesám, tak ji dávám pryč. Právě i vzhledem k tomu, že ji mám ve své kosmetické sbírce už několik let. No a poslední kousek, který tady mám, který je úplně skvělý, tak je olejček na nechty od značky Sally Hansen. Já těch olejčků na nechty mám vyzkoušených poměrně hodně, protože ty ruce mám hodně suchý, mám vlastně i záděrky, takže ty oleje používám často, ale žádný teda nebyl takhle skvělý jako právě tenhle olejček od Sally Hansen. Je teda v porovnání s těma ostatníma olejčkama trošičku dražší, ale myslím si, že se to vyplatí a určitě si ho pořídím znova. Tak já doufám, že jsme to časově zvládli nějak v pohodě. Snažila jsem se mluvit věcně, nějak to neokacávat, protože si myslím, že to potom nemá takový smysl, jako když vám právě o těch produktech řeknu pár vět, jestli za to stojí nebo ne. Dejte mi vidět, co jste jako poslední spotřebovali vy, jestli třeba tu kosmetiku spotřebováváte rádi, protože já vždycky, když ten produkt spotřebuju, tak mám z toho radost, že se mi to teda povedlo a že jsem ho spotřebovala až do úplného konce. Mějte se hezky a budu se na vás těšit u dalšího videa. Ahoj!